Dobrý den, vážení televizní diváci. Dačické zprávy s premiérovým datem vysílání 16. srpna jsou připraveny. Tak pojďme na první příspěvek. V uplynulém týdnu zaplnili kancnířův sad výtvarníci, kováři a hlavně řezbáři. O místní sympózium se tentokrát postaralo 14 talentovaných řemeslných umělců a tvůrců. Příspěvek věnovaný slavnostní vernisáži dačické řežby vám přineseme v příštím vysílání. Už teď vás ale čeká reportáž z průběhu letošního sympózia. Pro letošní řežbu navezly městské lesy Dačice do Kancnířova sadu nakácený modřín a nebo dub. Vůně opracovaného dřeva pak spolu se zvuky dlát, kladiv, pil a motorovek doprovázely další pokračování dačické řežby. Řemeslné sympozium opanovalo městské centrum tentokrát od 12. do 17. srpna. Letošní ročník je v pořadí 16. a můžu říct, že už jsme tak sehraná parta a všichni jsou tak sehraná parta, že od pondělí, od rána se všechno připravilo a v pondělí v poledne už řezbáři začali tvořit svá díla. Téma jsme letos nedávali žádné, v podstatě nedáváme žádné už dlouhodobě, ale domluvili jsme se všichni dohromady, že to, co vytvoří, budou vesměs lavičky a nebo sochy, na kterých budou nějaké květinové nebo rostlinné motivy. Výjimkou byla práce Josefa Gabaje. Řezbář každý rok vytváří bystu některé z historických osobností Dačic. Pro letošek jsme vybrali Johana Dalberga, který byl posledním majitelem dačického zámku. Sochu, kterou vytváříme, se pokusíme instalovat někde v zámku, aby bylo trošičku na očích pro turisty, že paní Kastelánka k tomu něco tam bude zřejmě vyprávět, a tak se to tak jako pomalu připravuje. Dačická řežba není jenom o práci s motorovkami a dláty. Osmičku řezbářů i tentokrát doplnili kovářské výhně hned dvou kovářů. Společně s uměleckým kovářem Matějem Vackem pracoval na sympoziu jako každý rok i kovářský mistr Josef Doležal. Řezbářům pomáhal hlavně s kovanými doplňky. Letos jim tady pomáhám, přitom tam bude tady prodej od těch věcí. A pak už z toho budou peníze zase na podporu školy a tak dále. A takže tam potřebují různé věci doplnit, jako zvonky třeba do těch kampelišek, o kterých se budou poklady, se prodají. A bude z toho jako pro ty děti. No. Organizátoři taky tentokrát sezvali do Kancnířova sadu i zástupce dalších řemesel, kteří se na léto do Dačic rok co rok sjíždějí. Dorazila sklářská huť až od mělníka, to aby předvedla tavení, foukání a nebo zdobení skla. Podstatně blíž to měla ciskrajovská keramička Jana Macečková. Umělkyně z Dačic Vladimíra Vávru předváděla vlastní sochařskou práci. Pod rukama mi vzniká múza. Muza do muzea, protože knihovna se rekonstruuje, je tam už hodně mých soch, tak jsem se domluvila s muzeem, že tady jim udělám sochu, a pak jsem se dívala, nikdy mě to nenapadlo, že vlastně muzeum je domov muz. Takže co jiného než muzu, že jo, která vlastně tady, která dává tu inspiraci, že? Nejenom pozvaní řemeslníci, ale taky hosté si během řežby mohli odpočinout. Po celý týden nechybělo v Kancnířově sadu pečené maso a klobásy, chlazené pivo a program nabídnul i večerní koncerty. Součástí dačické řežby už jsou v podstatě od druhého ročníku hudební večery. Ty nebudou chybět ani letos. Od úterý vlastně začínají kapely, které vždycky hrají od 19 do 22 hodin. Máme tady muzikanty místní dačické, ale máme tady muzikanty, kteří přijedou i z Tábora, Českých Budějovic. Letošní počasí řežbě přeje až moc, protože to velké teplo, které tento týden máme, je opravdu úmorné a všichni, kteří tady chodí, tak obdivují řezbáře, že v tom horku ještě dokážou vlastně pracovat s těžkými nástroji. Na sympoziu mohli pracovat i malí návštěvníci. Keramička je pustila k hrnčířskému kruhu, u kovářské výhně si mohli ukovat podkovu anebo hřebík pro štěstí a nařezané dřevěné desky z kmenů si děti mohli pomalovat v připravené výtvarné dílně. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika.
Nejenom pro budoucí prvňáčky na základních školách znamená 1. září velký životní milník, ale také pro rodiny ještě menších dětí, které vůbec poprvé začnou chodit do školky. Jenom do dačických školek nastoupí dohromady 72 nových dětí. Pro ně a taky pro jejich rodiče nachystala mateřská škola Dačice adaptační dny. Proběhnou na všech 6 pracovištích na konci prázdnin. V úterý 27. a ve středu 28. srpna se na všech pracovištích mateřské školy Dačice dopoledne od 8 do 10 hodin uskuteční adaptační dny. Ty jsou určeny všem nově přijatým dětem a jejich rodičům, aby měli možnost se seznámit s novým prostředím mateřských škol, se svými učitelkami, případně asistentkami, dozví se, co děti do školky potřebují, jak probíhá den v mateřské škole, anebo jak usnadnit první kroky dítěte v novém prostředí. Táboření a všechny zážitky, které k tomu patří, jsou pro většinu dětí dnes už běžná a hlavně naprosto dostupná věc. To se ale nedá říct o lidech s postižením. Také pro ně se ale občas naskytne možnost vyrazit na prázdninové dobrodružství. Hlavně díky podpoře měst, zápalu dobrovolníků a na Jindřichohradecku také díky otevřeným oknům. Sdružení vzalo na prázdniny i klienty z Dačického okénka. Táborové hry, stanování a výlety k velkým prázdninám prostě patří. Možnost užít si letního tábora už ale není tak samozřejmá pro lidi s handicapem. Zažít opravdový tábor se vším, co k tomu patří, můžou na Jindřichohradecku klienti otevřených oken. Zapsaný ústav vyjíždí tábořit pravidelně každé léto. Na jubilejním 20. táboře máme letos 38 klientů a jsou to klienti z několika skupin. Jednak jsou tady děti z programu 5P, to je taková dětská část tábora, potom jsou tady klienti z chráněného bydlení jak z Dačic, tak z Jindřichova Hradce a potom jsou to také klienti našich ambulantních služeb. Někteří klienti s námi už jezdí celých 20 let a někteří klienti jsou letos poprvé, protože jsou třeba 1. rokem zařazeni do programu 5P. Prázdninové dobrodružství otevřených oken si užívají malí i velcí dohromady. Nejmladšímu táborníkovi bylo letos 8, nejstaršímu 64 let. Je to tady velice pestré a mnozí si tady odžívají své dětské hry a někteří jiní třeba i babičkovské pocity a mají tendenci pečovat o ty mladší děti. A vlastně my děláme ten tábor takto integrovaně asi 10 let a hodně se nám to osvědčilo, že jsou zde klienti z různých skupin věkových a moc krásně si vycházejí vstříc a je znát, že ta spolupráce napříč věkovými skupinami přináší dobré ovoce. Pohodu a zážitky zařídila klientům letos 20 dobrovolníků. Právě na jejich nasazení celý podnik stojí i padá. Do tábořiště přijíždí ještě před samotnými klienty, aby se dopředu postarali o jejich hygienické i pečovatelské potřeby a samotný program tábora uspůsobují tak, aby byl opravdu pro každého. Třeba letos bylo totiž mezi táborníky 11 vozíčkářů a 3 nevidomí. Jsme tady od soboty, my jako dobrovolníci, klienti nám přijeli v neděli a máme letos téma Medvídek Pu a v pondělí jsme zažili veliký věci, protože jsme tady měli takovou velikánskou dopolední strategickou hru, kterou jsme si všichni užili, i klienti se aktivně zapojili, takže bylo to parádní. No a odpoledne jsme chodili po stanovištích a plnili jsme různé úkoly. No a co nás ještě čeká, tak pojedeme na výlet. Neřeknu vám úplně kam, necháme si to asi jako tajemství, ale navštívíme i zoologickou zahradu a budeme opékat buřty. Jako na běžných táborech si i klienti otevřených oken užívají letní dobrodružství v týmech. Mají vlastní hymny, trička a nebo táborové pokřiky. Máme týmy, jsme celkem 4, takže začnu od jedničky, lichá kopítka. Teda lichý kopítka, pak jsou Krištůvci rozlítání, já jsem Tygří oči, tady vlastně s Nelou, s Drahou, s Barčou a tak, a potom čtvrtý tým Lesmedes. V Chlumu u Třeboně se i tentokrát tábořilo celý týden uprostřed měsíce srpna a dobrodružství nachystala otevřená okna i mimo rekreační areál.
tady bývá jako lanovka, že přijedou různý jako odnikud lidi a udělají nám vlastně lanovku, že jezdíme. A zítra jedeme do Borovan, do safari. Letní tábor nepořádá zapsaný spolek pouze pro svoje klienty. Vždycky se najde místo i pro děti a dospělé s postižením, kteří sociálních služeb oken nevyužívají. Náš tábor má takovou celostátní působnost, ale máme omezenou kapacitu. Ona ta informace o našem táboře se většinou předává od úst k ústům, a to většinou mezi maminkami, které jezdí se svými dětmi do lázní. Takže z těch lázeňských pobytů se nám potom hlásí klienti. Nám je hodně líto, když je musíme odmítat, pokud máme naplněnou kapacitu. Zatím nejvíce jsme měli 42 klientů, ale to už bylo opravdu hodně předimenzované. Takže do těch 40 je to akorát. Otevřená okna neberou lidi s postižením kempovat jenom do areálu v Chlumu u Třeboně. V minulých letech se tábořilo třeba taky v Lutové nebo v Mrákotíně. Z Chlumu u Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika. Zámecko-muzejní noc nemine na konci prázdnin ani Dačice. Při předposlední sobotě v měsíci zařídí pro návštěvníky volné prohlídky muzejních i zámeckých expozic, koncert nebo přednášku a hlavně možnost výjimečně si užít atmosféru dačických památek při večerních a nočních hodinách. Výjimečně bude při večerních hodinách otevřená taky věž. Hradozámecká noc je celostátní akce a na Dačickém zámku už je léta zaběhnutá, tradiční, a teprve druhý rok po sobě tak je ozvláštněná tím, že to je spíš noc zámecko-muzejní, protože během nočního programu tak návštěvníci budou moct navštívit interiéry zámku, naší prohlídkovou trasu a zároveň expozice Městského muzea a galerie Dačice a letos ještě poprvé městskou věž, nebo respektive věž kostela svatého Vavřince. A tohle všechno tak se uskuteční v sobotu 24. srpna a program zahájíme v 6 hodin, a to přednáškou, protože s přednáškou Rod nade vše o dětství a vzdělávání Habsburků versus rodu Dalbergu tak povypráví paní doktorka Dana Marešová, historička a archivářka. To bude v 6. A v 7 hodin se potom zahájí volné prohlídky právě těch už zmíněných interiérů a expozic, jak zámku, tak muzea, tak kostela. Všechno je to koncipované tak, že si návštěvníci budou moct chodit vlastním tempem, co je bude zajímat. Na místě budou kostodi a průvodci, takže když se budou chtít ptát na to, co je tohle a jaký příběh se schovává za touhletou věcí, tak se samozřejmě ptát můžou a jinak dostanou do ruky texty, a pokud se nebudou chtít na nikoho ptát, tak jim nikdo nic vyprávět nebude, je to jenom na nich. Návštěva nočních interiérů zámku, jak už muzejní nebo zámecké expozice, tak je vlastně trošku jiný zážitek, protože ty interiéry jsou nasvícené, zase působí jiným dojmem, jsou útulnější a ještě budou oživeny živou hudbou. Bude tam hudební vystoupení, vlastně koncert, který se na několik etap bude uskutečňovat během celého večera, tak aby návštěvníci si ten program mohli poskládat, jak jim bude milo, a nebyli vázáni na jeden čas a na jedno místo. No a vstupenky na Hradozámeckou noc tak se dají pořídit jak na pokladně zámku, dohromady na celou akci, anebo online. Rezervace nejsou potřeba. Spolu s Dačickým Tyláčkem se celé rodiny s dětmi budou moci rozloučit s prázdninami v areálu Zámeckého parku. Zábavný den plný stanovišť se soutěžemi připravilo Městské muzeum a galerie na motivy hlavní letní výstavy. Ta se věnuje historii i současnosti Dačického divadla. Vážení diváci, konec léta se ponese v duchu her a soutěžení. Městské muzeum a galerie Dačice ve spolupráci s divadelním studiem Tyláček a státním zámkem Dačice si pro nejmenší návštěvníky připravilo zábavné odpoledne. Na programu máme zábavnou stezku parkem plnou úkolů a her. Nebude samozřejmě chybět ani výtvarná dílnička. V rámci jednotlivých úkolů se seznámíte s nejzajímavějšími a nejhranějšími hrami, které právě dětské studio Tyláček během své existence zahrálo. Dětské odpoledne s Tyláčkem, neboli přesněji řečeno Hrajeme si s Tyláčkem, můžete zažít v neděli 25. srpna od 14 do 17 hodin v prostorách Zámeckého parku a Městského muzea. Těšíme se na vás a budeme rádi, když s námi strávíte konec léta.
Tradiční odpoledne plné zábavy si děti v Dačicích užili v sobotu 10. srpna. Při prázdninovém hraní pod Lipkami je bavili Ela s Tomem, kteří si připravili nejen hudební program, ale i tvořivé dílny a pohybové aktivity. A tentokrát nechyběl ani kouzelník. V sobotu 10. srpna patřilo náměstí v Dačicích dětem. Odpoledne se tu konalo oblíbené prázdninové hraní pod Lipkami. Pokračujeme v tradici Pavla Nováka a opět jsme pozvali jeho pokračovatelku, dceru Elišku, která přivezla krásný program. S dětmi budou tancovat, soutěžit, zpívat písničky a na konci programu vystoupí kouzelník. Máme tady spoustu tvořivých dílníček pro děti, máme tady novinku, malované veselé palačinky, krásné počasí, takže věřím, že si děti odpoledne, i když je velké horko, užijí. Sobotní odpoledne začalo tvořením a malováním. Potom je ten náš koncert, potom zase budou mít kartičky, už tady stojí řadu a budou plnit soutěže a budeme tady mít tento rok změnu, přijede pan kouzelník a doveze i živá zvířátka, takže se na to těším, jsem na to zvědavá a těším se tady na to celý odpoledne. Aby děti získaly odměnu, museli splnit úkoly na 10 stanovištích. Jsou tam fakt různorodá stanoviště a máme tady připraveno hodně odměn, máme bublifuky, máme takovou hygienu, to je takovou hra a je tam toho fakt spoustu, nějaké balonky, takže si myslím, že každé dítě si odnese nějakou odměnu, protože to je nejdůležitější, aby se tady každý bavil a aby děti byly spokojeny. Já si myslím, že je tady oblíbený to soutěžení, protože děti si vždycky něco odnesou od nás, ale myslím si, že je baví i ten koncert, protože jak tady už vlastně jezdíval taťka, jsem mu zdívala pomáhat, tak vždycky tady bylo spoustu lidí a myslím si, že i ten kouzelník, vždycky tady vlastně bylo divadlo a děti vždycky poslouchali, dávali pozor. Takže já si myslím, že to zase bude trošku jiný a jsem zvědavá, co se jim bude líbit tento rok nejvíc. Co třeba, jestli přijedeme příští rok, tak co třeba budeme měnit a jestli to bude pořád stejné nebo uděláme nějaké změny. Z Dačic, Lucie Váchová. Prázdninové hraní pod Lipkami uzavírá aktuální dačické zprávy. Další reportáže i tipy vás budou čekat tradičně už v pátek, tak se do té doby mějte co nejlíp.
Začátek hlavní turistické sezóny a hlavně letních prázdnin oslavili Dačice při poslední červnové sobotě. Hudební a kulinářské zážitky nabízel kancnířův sad po celý den v rámci festivalu Lipky Open. Třetí ročník akce nějak nepomíjel malé návštěvníky. Děti si mohly zatvořit v dílničkách. Připravené bylo i malování na obličeji, bublinková show, anebo škola žonglování a pohádka, kterou přivezl pouliční cirkus Chůdadlo. Ten navíc zařídil ještě i laserovou show. Všichni návštěvníci dostali možnost spolu se street foodovou kuchyní ochutnat i exotická menu, třeba šnečí pochoutky nebo latinskoamerické churros. Koncerty měla kapela 7 PM Rock Band z místní Zušky, Lucy and Hangover nebo hudební projekt Couple of Sounds. K jídlu a muzice patří i něco na spláchnutí, takže pod Lipkami měly svoje stánky taky vinaři a sládci. Leco z prázdninového festivalu natočila Dačická televize, takže vám teď ráda nabídnu krátký sestřih. Mějte hezkou podívanou.
všechno hezké pošlapnou. Thank you.
A day made. Tak co? Jdeš s náma? Jdeme jenom na skleničku. Míšo, jaké bylo vaše dětství? Já jsem si myslela, že takovýhle otázky se dává jenom v televizi. Vy se máte, u vás se pořád slaví. No jo, my jsme taková veselá rodina. Míšo? Míšo, co se stalo? Hej. Asi je na sračky. A na chlasta. Viděli jsme jí s tátou, jak se motá. Už krade víno jinam. Dvě ženský v baráku, to je vždycky na hovno, neuděláš nic. Já nechápu, proč se mě někdy nezastaneš. Já jsem tady jak ve vězení. Chudinko. Samozřejmě chudinko. Konej se a boj se vlastní mámy. Všichni se jí bojíte. Co tvůj táta? Mluví někdy nebo pořád jenom kejvá? Ty zbyla. Kam jdeš? Pryč. Víš, chceš úplně mimo. A! Slíbila jsi, že přestaneš chlastat. Každý se někdy napije, i ty. Míšo, vy sama. Máte s pitím problém. Ne, já jsem šla náhodou kolem. Víš, co já mám problém? Co s tvojí normální rodinou? Pak to nevidíš, dítě, je to alkoholička! Jste všichni tak normální, že se vás posadu. Proč přišel? Máte 3 promile. Slušný výkon na ženu. Jsem prostě dobrá. Promile! Vlastně, bych to přežila. Začala jsem psát takový blog. Prostě mi to pomáhá. Jmenuje se to Zápisník alkoholičky.
Dobré odpoledne, milí posluchači na vlnách Československého rozhlasu. Vás vítá Milan Weiner. Stojíme! My v redakci Mezinárodního života věříme, že vy, naši posluchači jakéhokoliv věku, o lži nestojíte. Víme, že tu pásku má u sebe někdo z redakce. Chtějí to odvysílat. Bojujeme za svobodu slova. Jako vy. Jedem všechno krampě! Jeď! Začali si prověřovat všechny lidi z vaší reakce. Kabelku! Kde je ta páska? Já o žádný pásce nic nevím. Tomáši, přece mě v tom nenecháte. Já přece nebudu na někoho donášet. Jestli se zrádí a ozve tohle, nechám vypnout vysílače. Dříve jsi měl nějak ve všem jasno. A jak poznáš, že ti to dává smysl? Že je to pro mě ta nejjednodušší věc na světě. Může být i nebezpečná. Prostě to víš. Je to tady! Dobrá práce, přátelé. Tak na zdraví. Je s tebou pořád taková sranda, Luboši. Ne, já nechci kazit tuhle hezkou chvíli, ale myslím, že tady máme špeha. Do budovy nám vlítla státní bezpečnost a vy pořád děláte jakoby nic. Nenašli. Jsi to prděle myslel? Ty vůbec nevíš, co to je, o nikoho seba. Prozíhavost není o tom vědět, jak to dopadne. Odpojili nás. Prozíhavost znamená být připravený na všechny varianty. Jsme s vámi. Sure you want to do this? There she is. You want to break in and steal highly regulated equipment? This could be our only ticket out of here. Should be in and out in 30 minutes. Space Station. This place gives me the creeps. What the hell is this? I don't know. What the fuck was that? Young! Stop playing around, man. Just get up. I'm not playing around. There's something in the water. What do you mean there's something in the water? I don't know. There's just something in the fucking water. Young! Run. We'll face it together. Let's go. You
Chránič na zuby. Strach, ten ne, ten není náš. No, nechuť. Tebe mít v týmu je výhra. Naše holčička roste jak z vody. Au, pardon. Od teď už by to měla být procházka. Nazar. Ah! Já jsem úzkost. Kam si to mám dát? Nová emoce. Pardon, pardon. Snažíme se udělat co nejlepší první dojem. Ono je vás tu víc. Jsem závist. Zelený vlasy. Ne, na to zapomeň. To je Anouy. An co? Neumí francouzský nuda. A ty seš kdo, kolohnáte? To je náš stud. Vítej na hlavním velitelství, stude. Ťuk pěstí. Ne, ne, placák. Docela se ti potí dlaně, hochu. Hele, všichni máme co dělat. Já plánuju do budoucna. Chceš si sednout k nám? Ty holky jsou tak cool. Nesmí poznat, že to chceme. Já to vmáknu. Tak mě napadlo, možná bych... Ne, díky, teďte. Je. Tohle nás vůbec až do smrti nebude strašit. Již brzy. Změna dost bolí. Jdem na to. Hej, Riley. Potřebujeme nový kamarády, jinak budeme na střední jako kůl v plotě. Staré s Bohem, nové vítej. Riley potřebuje sofistikovanější emoce než jste vy. Nás nepotlačíš. Jsme potlačované emoce! Operace Nová Riley začíná. Už máš spáleno? Já jsem hrozná! No, a to nás čeká příštích 10 let. Honem! Riley nás potřebuje. Svedla jsem tě snad někdy na cestě. Mnohokrát. Co to je? Propast sarkazmu! Sarkazmu. Je, to jsme ale rádi, že jsme vás potkali. Teda, ty jsou ale drzí. V hlavě dvě. Uvidíte pouze v kinech. Hoši, pojďte na panáka. A zusměvem, hoši, zusměvem. Čau, hoši. Kurva, chlapi, nechlastejte. Až bude ležet, si dáme všichni. Dobro ležet. Nože máš ostré? A patrony suché? Nedělej stondy, pitomce. Ten to má pod kontrolou, absolutně. A co vy drbete? Ale drbete. Ty vaše blbouny, že? Karle, pojď sem! Jak to můžeš vydržet, ty vole, toto? Musíš vědět, jak na to, víš? To je divé, jak do toho fouknu, jo, no. Tak se nafouknu. Dobře. Hoši, to je kolagen na klouby, rozumíš? Je to dobrý. Pojďme dneska do toho. Kolik zabijeme těch prasat? Napíš se, nebo se mi tu vyvrátíš tak, jak loni. Karle, kde jsou ty děcka, kubine? Hoši, to je tak těžké tě jdu uhlídat. Staráme se tady o prase, nemáme tvrdelý oči. Neže na to budeš nutit se dívat. No, neže zas budeš nutit se schovávat. My jsme se s chlapama shodli, že se bude dívat, ne? S jakýma chlapama, prosím tě? To jsou chlapy, ne? Já se na to nemůžu dívat. Je mi z toho smutno. Ale chápeš, prostě základem je komunikace. Takhle nemůžeme komunikovat. Pojďme trochu komunikovat. Máš problém? Kdybyste celý život nechoval jako debil, tak by tady sám pořád byl. Já se tě omlouvám. A za co se omlouváš? Počkej, já mám napad. A geniální. Jo, dobré. Teď. Na ferdu, hoši. Ještě mi ale jasno, z toho jsem na hruzu. Jestli to vystřelí, to jsem na hruzu.
Ahoj followeři a followerky, i vy někde mezi. Beauty hacky! Mám tu vteřinový lepidlo. Wow. Chantal! Myslela jsem, že všichni naši učitelé jsou mrtví. Proč ještě nemáš práci? Co nevidět, prorazím. Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, která influencerka je ta nejulítlejší? Vy, Chantal, jste nejulítlejší. Pojď pryč, někomu prodaj naše údaje a zase budu dostávat spoustu dickpiků. Vyslov své přání. Kde to jsem? Vítejte v kouzelném světě. Děláš si prdel, ty pizdo. Oh, říkáte mi pizdo. Drahá princezna Rosalie z Katánie. Tohle je moje šance stát se mega cool influencerkou. Ty vole, oni tady snad nemají ani edge. Čau, kámo. Ty seš Aladin. To je můj koberec. Máš holku nebo někoho na prcání? To je cringe. Hele, Barbie. Mua, mua. A s kým tu mám dnes čest? Tohle je kámoška z Berlíny, je. Můj snoubenec. Jiný si musí vzít svýho bratra, jiný si musí vzít svýho bratra. Není ze sedmi trpaslíků? Podle mě je to král. Ještě nemá ani chlupy na kouli. Ten brk vypadá, jako by ho nutili psát něco, co psát nechce. O ne noci, temné noci. A z jaký pohádky jsem já? Jseš přece růženka. Ne, chtěla jsem jinou pohádku, kde jsou drogy a sex a striptéři. Nechtěl by ses představit, když už jsi mi neposlal DM? Pryč. Kdo tě políbil? No, já. Já. Dostaneme domů. Může ho opravit zasvěcená čarodějka. Velice zle. Kde ji najdeme? Jdeme se Zeynep do světa čarodějnic. Zeynep, tvař se, že se bojíš. Ty jsi to proroctví. Zastaralý pohádky. Hlavně buď hezká a pak přijde princ a klušete na koni při západu slunce. Vysmahni! Věděl jsem, že jsi neobyčejná. Jestli začneš mluvit o sexu a rovnoprávnosti, obě nás to zamordujou. Tohle není Instagram. Je to Twitter. Tohle bude chtít velký pitlíky na hovna. Bláznivá komedie od tvůrců Fuck you, pane učiteli. Je ze mě princeznovská šlapka. Fuck you, princezny. Nový věk pohádek nám přinese mír a svobodu. Už toho netopíra můžete zavřít. No, ta má teď covid. Bude to nejvíc cool pohádka